Vítám u dalšího videoskám kousek hor a dneska tady budeme pracovat a je teďka 10 stupňů ráno, je nějakých 7 hodin a já se jdu vrhnout na to a jdu tady udělat nějaký velký progres, takže jdeme na to. A já mám krásně najest. Tady je ten odpad a tady se dělá ten dopad. Tak dávám to tady docela dobře. A chtěl bych něco ještě stihnout, mám tak 20 minut na to. A pak už nemůžu tady být, protože jedu na závody. Takže zkusím ještě něco stihnout. Jsem udělat. Už mám odrásen, ještě vyšejpu odpoledne a mám tady krásně jsem rozšířil, mám tady úplně šejple a teďka už musím jít domů a odpoledne jdu zase na to, takže bude další díl a takže doufám, že se vám tohle video líbilo, není moc dlouhé, ale je dobré, takže doufám, že se vám líbilo a asi čus.